Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Dámy a pánové, já bych měl na zařazení bodu jeden bod, nebo na předřazení, a to je sněmovní tisk 48, pořadové číslo 56, změna občanského soudního řádu. Když se zamyslíte nad tím, jaké parametry by měly mít zákony, které tady předkládáme, tak za mě tam vidím minimálně dva. Za prvé nějakou potřebnost, aktuálnost, akutnost, a za druhé určitě tomu pomůže to, že vláda na ten poslanecký návrh dala kladné stanovisko. A to je právě toto. Já jsem za to rád. Je to můj pozměňovací návrh a mých kolegů, a současná vláda na to dala souhlasné stanovisko, to bych tady chtěl podtrhnout. Já jsem to projednával i s Karlem Haasem, s kterým jsem tady řešil celou řadu jiných změn při ochraně spotřebitele, a respektuji jeho názor, a pokud vím, tak i on s tímhle s tím souhlasí. Ten parametr aktuálnosti a akutnosti je v tom, co se v současné době děje. A to se děje to, že vzrůstající cen energie, vzrůstající hrozba různých energošmejdů, kteří zneužívají nějaké svízelné situace spotřebitelů, způsobuje to, že když se zeptáte na ERÚ, ale to samé se týká ČTU, to samé se týká finančního arbitra, tak roste počet sporů. Roste počet mimosoudních sporů, roste počet lidí, kteří se obracejí na mimosoudní orgány. My jsme na podvýboru pro ochranu spotřebitele měli radní z Energetického regulačního úřadu, která říkala, že už v této chvíli je oproti loňskému roku trojnásobný počet vedení sporů před ERÚ, před Energetickým regulačním úřadem. A co řeší tenhle ten pozměňovací návrh? Je velmi jednoduchý. On řeší to, že v momentě, kdy člověk, spotřebitel se obrátí na mimosoudní orgán, vyhraje a poté ta instituce se logicky odvolá, to znamená, jde to k soudu klasicky, protože ona chce vlastně využít všech právních možností, které má, aby ti manažeři těch bank, pojišťoven a podobně, energetických společností, operátorů, aby jednali s péčí řádného hospodáře, tak to potom skončí u soudu. A problém je, že ten soud poté nemusí, může, ale nemusí informovat ten mimosoudní orgán o tom, že probíhá ten soud. A v takovém případě, když neinformuje, tak ten klient, který se původně obrátil tu na ERÚ, tu na ČTU, tu na finančního arbitra, tak je před tím soudem sám, protože žalován je ten spotřebitel, nikoliv ta instituce, která před tím rozhodla. Takže pozměňovací návrh, který tady je, to je ten sněmovní tisk 48, na který, jak jsem řekl, vláda dala souhlasné stanovisko. Řeší to, že soudy budou informovat ten mimosoudní orgán, že probíhá soudní spor. A ten mimosoudní orgán pak bude mít tudíž možnost před tím soudem obhájit svoje vlastní stanovisko, aby ten klient, ten spotřebitel v tom nezůstal sám, protože ta pozice je potom nevyvážená. Spotřebitelé se obracejí na mimosoudní orgán, jak vyplývá z toho názvu, aby šli mimo soud, aby někdo rozhodl rychle, aby to nestálo hodně peněz, aby si k tomu nemusel brát právníka. V momentě, kdy stejně skončí před soudem, tak mně přijde, že je fér, že ten mimosoudní orgán lépe obhájí svoje vlastní stanovisko. A já upozorňuji, protože je to fakt jako velmi pečlivě připravené i ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti, s legislativci. On se nestává vedlejším účastníkem toho řízení, protože on někdy on nerozhoduje 100-0. Ten mimosoudní orgán také někdy může rozhodnout, že v něčem vyjde vstříc tomu klientovi a v něčem nikoliv. Může být 50-50. On obhájí jenom to svoje usnesení, to svoje rozhodnutí. Kolegyně, kolegové, já vás moc prosím, bylo to tady
6 měsíců nebo 7 měsíců je to tady v systému. Já jsem před volbami s tím neotravoval, aby nikdo neřekl, že tady chci otevřít toto téma ochrany spotřebitele před komunálními volbami. Je po komunálních volbách a já vás prosím, abyste předřadili, myslím si, že to může být rychlá věc, že vzhledem k tomu, že vaše vláda, teďka mluvím na koaliční poslance, na to dala souhlasné stanovisko, najděte si to klidně, kdybyste mi nevěřili. Mimochodem učinila tak vláda už 13. prosince 2021, tak dlouho tady ten návrh je. Tak vás prosím, abyste ten tisk 48, aby se předřadil, já nevím, já jsem teďka úplně pečlivě nesledoval, kdo co všechno zařadil, ale jako první bod, řekněme, dnešního jednání, případně bych se pak s předsedajícím poradil o alternacích, aby to nezapadlo jenom čistě proto, že to dneska nechceme projednávat, tak bych mohl navrhnout jako první bod třeba pátečního jednání, ale jde mi o to, aby jsme ten tisk 48 skutečně projednali a právě v této době, kdy lidé jsou pod tlakem, kdy využívají více těchto institucí, a to není jenom ERÚ kvůli cenám energií, různým zálohám, které jim chodí i přesto, že mají fixaci, ale je to, skutečně se více obracejí i na finančního arbitra, na ČTU, konec konců i na ČOJKu, tak aby jsme ten tisk projednali, protože si myslím, že je nekontroverzní a může to skutečně rychle projít. Málo kdy se stane, a já za to děkuju, že by vláda dala poslanecké iniciativy z řad opozice souhlasné stanovisko. Tady to souhlasné stanovisko je, skutečně není důvod a byl by to naschvál, kdybyste mi to nepomohli zařadit na program. Já vás o to prosím, jak jsem řekl, buď dneska jako první bod, v pátek jako první bod, nechám na ctěném panu místopředsedovi, aby jsme spolu nějakým způsobem našli ten čas, kdy tenhle ten bod, který bychom mohli rychle projednat a zároveň pomohli spotřebitelům, mohli zařadit a úspěšně ho projednat. Děkuji. Já vám děkuji, vaše oba návrhy jsem si poznamenal na zařazení tohoto bodu.